nástroj lymfodrenážní kalhoty. Ten se skládá vlastně ze samotného přístroje, na kterém nastavujeme intenzitu tlaku, nastavujeme čas ošetření a ze samotných kalhot, do kterých vás zapneme. Toto ošetření je vhodné, pokud trpíte otoky, pokud chcete nastartovat lymfatický systém, případně řešit celulitidu. Kontraindikace určitě máme, je to rakovina, nesmí se provádět u těhotných a kojících žen, nesmíme provádět na lidech, kteří mají vystouplé křečové žíly, případně trombózu, případně nějaké další cévní choroby. Doporučujeme chodit 1 až 2krát týdně, většinou doporučujeme cyklus 10 ošetření pro dlouhodobější účinky. Určitě bych to doporučila skupinám lidí, kteří mají například sedavou práci, to souvisí například s otoky, případně pro sportovce, kteří chtějí zrelaxovat svaly a tělo. Určitě to není bolestivé, je to naopak velmi relaxační ošetření. Potom, co vás vlastně zapneme do těch kalhot, tak vy ucítíte pouze stlačování od kotníků směrem k bříšku.